Jsem Helena Třištíková, jsem režisérka dokumentárních filmů už poměrně dlouhou dobu. A když mám říct něco o sobě, tak mi napadá, že jeden z mých projektů se jmenoval Řekni mi něco o sobě, takže to je osudový. Tak první otázka by na vás, paní Třeštíková, měla být vlastně úplně jednoduchá. Mě by zajímalo, co vám dělá radost v životě. No, to zrovna není úplně nejjednodušší otázka, ale tak obecně takové asi dvě základní věci, to je rodina, nějak jako rodinný ovzduší a jako jak teda tady ta úzká rodina, což jsem teďka už jenom já a můj muž a plus děti a jejich rodiny. No a potom práce, no já asi mám štěstí, že jsem našla práci, která mi sedí. Já mám pocit, že jak rodina, tak vlastně práce se spojuje v jednom pojmu a to je manželství. Co se vám vybaví, když se řekne manželství? No, já myslím, že manželství je taková dobrá instituce, pokud se povede, tak je samozřejmě hrozně fajn být ve dvou. Je dobrý najít dobrýho parťáka. A když se to povede, tak je to senzační. Ale samozřejmě, když se ukáže, že ty dva lidi, kteří vstoupili do manželství, si úplně nesedí a mají víc jako těch třecích ploch, tak to může být úplný peklo. Takže to samozřejmě trošku záleží na tom, koho vám život přinese. Nemáte pocit, že vlastně vaše manželské etídy dokázali rozbít určité tabu, že vlastně dřív se moc jako nemluvilo o tom, co to manželství obnáší, co ty lidi vlastně mají doma. A vy jste vlastně odkryla nějakou jako relativně běžnou realitu, ale dřív před těmi vašimi dokumenty se o nich moc vlastně nemluvilo, o těchto problémech, které jsou za dveřmi. Tak to bych byla ráda, kdyby to tak bylo. Protože samozřejmě vždycky člověk, když něco dělá, teda v mém případě film, tak by byl rád, kdyby to mělo nějaký smysl a nějaký efekt, kdyby to třeba i někomu nějak pomohlo. A mě nejvíc těšily taky ohlasy typu, že potom, když jsem se dívala na manželské etidy, tak jsem začala víc přemýšlet o svém životě, o vztazích a tak. No a tohle, co říkáte, že to nějak víc jako odkrylo nějaký vztahový mechanismy, tak to by mě těšilo. No. Já jsem někde četl, že vy jste vlastně, když jste začínala točit, tak vás inspirovala přednáška nebo respektive statistika o tom, že narůstá v tehdejším Československu rozvodovost. Ne, to ne, on s tím tématem přišel, já jsem byla zaměstnána z krátkého filmu v té době jako režisérka a s tím tématem tam přišel takzvaný odborný poradce, psychiatr, který ty výzkumy dělal a který to byl přítel pana ředitele, tím pádem se mu podařilo to téma dobře prosadit, protože to bylo v té době něco absolutně neobvyklého zkusit dělat nějaký film 6 let, tak bylo tehdy to zadání, protože se filmy dělaly prostě rychle, tak jako půl roku na nejvejš nebo několik měsíců, jako od začátku do konce. A on právě přišel s těmi statistikami, že se hrozně moc mladých manželství rozvádí hrozně brzo po svatbě, že to je problém. A že by bylo dobré sledovat několik párů od momentu svatby a co je spojuje a co je naopak, teda co ruší ty vztahy. Já si vždycky kladu otázku, když ty dokumenty vidím, tak řada lidí třeba na vašem místě by nad některými těmi hrdiny asi dokázala zlomit hůl, protože třeba po tom vykradení bytu, tak to by byl stop stav. Měla jste někdy tyhle ty pocity během natáčení? Že končíte, že je to už moc, že to už přerostlo nějakou úžasnou míru? No, tak naštvaná jsem jako byla víckrát. Tak to vykradení potom v případě Reného, to, že nevrátil kameru, kterou měl vrátit, tak to byly takové chvíle, kde jsem se prostě namíchla, ale nějakou chvíli jsem chladla a pak jako jsem zase jsme ty kontakty obnovili, protože mám pocit, že když se pouštím do takovýchhle témat, takže se nemůžu divit, že to potom nese nějaký konsekvence, který tak prostě spousta lidí mi říkala, no když jsi o to říkala, když jsi o to přímo říkala, no tak jo, asi to nějak takhle je, takže to beru a jakože bych s někým prostě
tak občas mě někdo naštve, ale jako nějak neuvědomuju si nějaký tak jako zásadní zásek z mý strany teda, ale ze strany těch lidí třeba jo, některý nechtějí pokračovat. Řada těch osudů vlastně těch lidí není úplně pozitivních. Jmenovitě příběh Marcel je hodně intenzivní. Mě by zajímalo, jestli třeba vám to pomohlo najít nějaký recept na to, jak zvládat takové ty těžké, kruté rány osudu. Co pomáhá těm lidem, aby to dokázali překonávat? No, myslím, že v případě Marcely pomáhá, že se vypovídá. A zrovna jsem já ta vrba teda. Asi ne jediná, ale jedna z dost důležitých vrb, že ona, když je v nějaký krizi, tenzi, tak vezme mobil a volá. A já to prostě vím, že mojí povinností je to vždycky vyslechnout. A když volá a já zrovna nemůžu a neberu to, tak ji pak zavolám zpátky. Takže myslím si, že na příkladu Marcely je vidět, jak je strašně důležitý nějak ty tenze někomu zjevit a nějak se z toho vypovídat. Myslím si, že jí to docela pomáhá, ale tak samozřejmě ty věci jsou jako smrt dítěte, no tak z toho se nikdy nevypovídáte, jakože by to přestalo být hrozný, ale aspoň si trochu uleví. Já se vrátím úplně na začátek, před etýdy 80. let. Co vás vlastně vedlo studovat dokumentaristiku? Četl jsem nějaký příběh o tom, že vás inspiroval student v roce 68, ale mně přijde vlastně dokument jako žánr, který se nehodí do tehdejší doby, že vlastně má být autentický, má zachycovat to, co se momentálně děje. Tak vy jste chtěla jít proti proudu. Mě to evokuje tady tenhle ten... No to asi i takhle úplně ne. Takhle já jsem dělala výtvarnou školu a byla jsem tak jako rodičema naprogramovaná spíš na to být grafičkou nebo něco takového. Ale byla jsem velký filmový fanoušek, poctivý divák a v té době Česká nová vlna, právě Miloš Forman, Věra Chytilová, to mě úplně nějak jako ohromilo a kouzlilo. A říkala jsem si, že film by mě zajímal, pak jsem ještě si definovala, že nejvíc by mě zajímalo točit právě jako s autentickýma lidma, ne s hercema, že to bych asi neuměla, ale takže to nějak jako z toho jsem vydefinovala dokument a tak ono v té době, to je jasný, že byla cenzura, byly spousta témat absolutně tabu, ale to nějak byla taková jakoby součást toho života, který jsme žili a mysleli jsme si, že to nikdy nebude jinak, to jako nikdo netušil, že to všechno se stane. A tak mě zajímaly takové sociální témata. No a přihlásila jsem se na dokument, jako na FAMU, dostala jsem se tam, no a teď jenom tak pro představu ty témata, které jsem dělala na škole, tak třeba to bylo o takové vesnici, která se celá bourá, protože tam bude přehrada pitné vody. Takže to byl takový první časozběr, protože to začínalo takový nadhled na vesnici a končilo to ze stejného místa nadhled na vodní hladinu. Zmínila jste novou vlnu Miloše Formana. Vy se teď vlastně k nové vlně, respektive k němu vracíte. Připravujete dokument. Miloš Forman tam bude mluvit, nebude tam mluvit? Jak to s tím vlastně vypadá? Tak já v poslední době jsem dělala většinou samý časozběrný projekty a tady tohleto je taková trošku výjimka a vzniklo to tak, že mě oslovili z Arte. Arte, že jo, televize francouzsko-německá, kulturní kanál, oni dělají takové portréty a spolupracují s Českou televizí na koprodukcích, že dělají portréty nějakých významných osobností, českých, který jsou známy ve světě a dělali první film o Václavu Havlovi, pak dělali film o, nebo ten se dokonče o Baťovi. No a mě oslovili s tématem Miloš Forman. Tak mě hrozně nadchlo. Potěšilo, že zrovna mě oslovili, že zrovna Miloš Forman, protože můj fakt jako strašně důležitý člověk mýho života. Aniž o tom věděl, nebo pak jsem mu to kdysi teda daleko, daleko později řekla, ale
tehdy to bylo, jsme se nikdy nesetkali v době, kdy tady byl ještě před emigrací. A ten film bude vlastně střihový, protože Miloš Forman teď nechce už nějak jako být natáčený, nechce nic říkat. A teď já, jak si projíždím ty materiály, o něm jako byly různý dokumenty, mluvil v různých pořadech, třeba typu Zlatá 60. pro Českou televizi. Teď mám pocit, že on vlastně všecko řekl. A že už má pocit, že už všechno řekl. A i tím pádem to můžeme vlastně z těch materiálů asi udělat, takže střihák. Nemáte pocit, že třeba Miloš Forman je takové stělesnění amerického snu, že v podstatě Čechoslovák po emigraci uspěl de facto bez znalosti jazyka na začátku? Dá se říct, že to je takový příklad self-made mana, který někam přijde, nemá vůbec nic. A on tam začal teda jako režisér s dobrou pověstí tady z Československa, ale tam udělal první film Taking Off, který byl ale strašně neúspěšný v té Americe. A on se propadl do bídy depresí, takže to je přesně prostě takovej ten příběh jako vzletu a pádu. A tam jako z té úplný depresy se dokázal vyhrabat a dokázal udělat Přelet nad kukačím hnízdem, který získal Oscara, tak to jsou opravdu, je to opravdu jak takový příběh, který by si Američani mohli dát jako takový model, jak uspět v životě i s velmi těžkými začátky. Tak. Nemohlo by to posloužit jako model pro Čechy? Jestli třeba Miloš Forman nemůže být určitě vzorem, no by ta otázka zní hodně pateticky. Jo, no tak to by mohl. To by mohl a ono, já teda na ty současný zklamaný Čechy jsem docela naštvaná, protože mám pocit, že to je propadnutí nějaký docela pitomý propagandě, že jsme se nikdy neměli tak dobře, jako se máme teďka, ale to je jiný téma. Ale určitě by to mohlo být inspirací, že prostě z každého průšvihu je cesta ven, že vždycky se dá něco dělat, že prostě jenom člověk musí jako opravdu být aktivní a nedat se za žádných okolností, když je úplně jako v největším průšvihu, má dolar na den a bydlí někde v nějakém hotelu, za který dluží. A nemyslíte, že k tomu potřebuje i to okolí? Přece jenom zase je to tak trochu návrat těm etídám, ale vesměs ty rodiny, kde se navzájem ty partneři podporovali, tak i v těch těžkých dobách to zvládli překonat. Tak jestli to neplatí i pro tyhle případy? No tak ale on v tu dobu tam byl sám. Takže zrovna tohle to jako Miloš Forman v době, kdy byl v největší krizi v New Yorku, tak v tom hotelu Chelsea ležel v posteli úplně sám. Takže, ale měl v sobě tu sílu a dokázal se aktivizovat. A ještě jednou se vrátím k té skepsi. Z čeho máte pocit, že ta česká skepse teď v tuhle tu chvíli pramení, pokud nějaká je? No to je na dlouhý asi rozklady, ale já mám pocit, že v tom velkou roli hrajou nějaký dezinformace šířící se po sociálních sítích. To považuji za takový jako zásadní problém dneška, že prostě že se prostě začne vykládat něco, já nevím, diktát Bruselu, no to můžu úplně vyskočit z kůže, když tohle to slyším, jaký pak diktát, jsme součástí, ne? Evropské unie, nebo prostě takový ty zkratky, jako když Václav Klaus mladší řekne, že je mu bližší Rusko než byrokratická Evropská unie, tak si říkám, co to jako má znamenat tohleto. Takže já po svých životních zážitcích bych měla pocit, že ta doba teď je relativně příznivá, že fakt záleží na nás, co se svými životy uděláme, a takový to věčný nadávání a hledání nějakých nepřátel, to je prostě, to je strategie slabochů. Uh-huh. Jako dokumentaristka se snažíte autenticky zachytit určitou skutečnost. Když se navážu teď na ty dezinformace, tak kde má dneska podle vás člověk hledat pravdu a pravdivé informace? No tak jedna věc je, dejme tomu,
novinařina, novináři by měli všechny svoje informace ověřovat a ověřovat z několika na sobě nezávislých zdrojů, že jo, to je taková hezká poučka. Ale ono, já myslím, že to šíření dezinformací jako je cílený, že to není jako, že někdo prostě někde slyší něco a neověří si to. Naopak, to jsou jako podle mě to největší nebezpečí jsou cíleně budované dezinformace, které mají destabilizovat společnost. To je v tom vidím to nebezpečí, to, že někdo prostě napíše něco, co si pořádně neověří a pak to, dejme tomu, si ověří a nějak to upraví, to bych viděla jako menší problém. Není to krátkodobá strategie vlastně těch lidí, kteří to šíří, protože jsou tady určité strachy, určité obavy, které ve společnosti kolují, nicméně řada z nich je fiktivních a ty lidi nebo ty strany, které vytvářejí, tak dost často si třeba neuvědomují, co by to mohlo přinést v dalších letech. Já myslím, že si to ty strany velmi dobře uvědomují. To je bohužel to neštěstí. A tak krátkodobí, no ono prostě podle mě tady se vede zápas o demokracii. A pokud jakoby došlo na takový hodně černý scénáře, no tak se omezí média veřejné služby, novináři budou kriminalizovaní, třeba i střílený, to už jsou hodně temný scénáře, začnou se bát a přestanou psát jako nějaký kritický články, to všechno se může stát. A teď, tak já jsem zažila dobu, na kterou dneska už se díváme, jako to bylo dávno, už vaše generace vůbec tím nemá zkušenost, ale to fakt, to bych nerada se znovu vrátila do té doby, kdy prostě se, já nevím, nesmělo říct některé věci, některé pojmy, kdy prostě třeba mi vystříhli z filmu Svatbu v kostele, protože prostě to byla náboženská propaganda a podobně. Já bych chtěl, abychom na závěr skončili s něčím pozitivním, tak jestli máte nějakou pozitivní zprávu, kterou byste chtěla předat dál. A jo, pozitivních zpráv je většina. Pozitivní zprávy jsou, že prostě tady v této společnosti každý, kdo chce, tak může se rozvíjet, má všechny možnosti k tomu, aby dělal, co chce, co ho baví, co ho těší. Pokud má nějaký s tím problémy, tak ty problémy jdou překonat. Takže to já si myslím, že opravdu záleží na každém jednotlivci, ale prostě jako brblat je hrozně snadný a jako někde vidět nějakého nepřítele, který mi brání v mém rozvoji, je taky snadnější, než se snažit to překonat a sám na sobě pracovat. Já jsem takový optimista, já vždycky myslím, že všechno dobře dopadne. Tak jo, tak já vám děkuju za rozhovor. Vždycky všechno dobře dopadne. Díky moc. Taky.